Jardo, ty se snad tedy pomalu vracíš do základní sestavy, jak se dalo vypozorovat, jak se cítíš osobně, takový ty tréninkový manka ze zimy, je to dohnaný, už jsi v pohodě? Já myslím, že jo, že teď už je to lepší, no, že já když jsem sem přišel vlastně, tak jsem předtím 2 měsíce nehrál, protože jsem měl problémy s kotníkem a v té zimní přípravě se mi to znovu trošku obnovilo, taky jsem měl nějaký problémy, no a teď už jsem to snad dohnal, no a to jestli se vracím do základní sestavy, no to záleží na trenérovi. Teď vlastně máš po videu, zítra odjíždíte na takové krátké předzápasové soustředění, takže jak na Duklu, protože teď jste asi dostali nějaký základní pokyny, nebo měli jste šanci si říct, kdo tam hrozí nejvíc a kudy se dostat k jejich brance? Tak nějaký pokyny jsme dostali, ale já myslím, že všichni ví, že Dukla je fotbalový mužstvo, že se prostě snaží hrát fotbal, kombinovat. A tak my budeme muset na ně trošku přitvrdit a hrát, snažit se držet balon, aby oni se nedostali do té své hry. A já věřím, že se nám to povede a že odčiníme tu remízu tady doma s Brnem. Je tam někdo, na koho si vyloženě dávat pozor? Padla konkrétní jména z jejich sestavy? Nebavili jsme se konkrétně o nikom a já myslím, že tam je spousta dobrých fotbalistů, takže si na ně musíme dát pozor jako na celkově jako na mančaft, ne na jednotlivce. Takže díky a držíme palce. Jo, děkuju moc.